děti, vítám vás v klubu SK Strunec, který byl založen v roce 1923. V současné chvíli máme veškeré mládežnické kategorie, od mladší přípravky až po muže B a A. V našem klubu máme spoustu odchovanců, kteří nastupují pravidelně ve vyšších soutěžích. Máme výbornou spolupráci s FK Jablonec, kam naši hráči ze všech kategorií mají možnost chodit trénovat, zúčastňovat se satelitních turnajů a dál rozvíjet svůj fotbalový potenciál, který doufám v budoucnu zúročí na té nejvyšší úrovni. Zároveň bych chtěl poděkovat všem trenérům, které tady v klubu máme, že věnují svůj volný čas, obětují své víkendy, někdy na úkor rodiny a tak dále, že jezdí s našimi dětmi na zápasy, trénují dvakrát v týdnu, takže ještě jednou jim patří velký dík. Doufám, že najdeme do budoucna další nadšence, kteří budou pokračovat v tom, co my jsme tady začali ve Strunci a úroveň fotbalu, ať už u nás v klubu nebo na celorepublikové úrovni, společně pozvedneme. Zároveň bych chtěl poděkovat Fotbalové asociaci České republiky, že projekt Můj první gol zřídila. Myslím si, že to má úspěch po celé republice a věřím tomu, že s aktivní podporou a s podporou rodičů, školy a nás trenérů půjde český fotbal jenom nahoru.